podnikání nebo těch přípravek vydává se stejně dole, protože doprava nahazovat dozadu dopředu by to měli ve snížených podmínkách. Tak. A ještě pak jedno, to se dá dělat i v trojicích normálně, v trojice, ne, ale trojice. Tak. Střehový vystavení. Tak. Ty podlezeš. Počkej, když ještě dáme, nedozlezeš. Podlezeš a vybíráš. Jo? Vyzadu tady další. Jo? Jenom vyzkoušejte. Teď